Televize Nova uvádí. Pamatuji si, jak jsem tu nedávno stál. Tehdy jsem byl mlád. Ano. Bylo to nedávno. I když teď jsem starý muž. I tenkrát svítilo slunce. A vše bylo plné naděje. Jorinda a Joringel. Ten strašlivý les. Zase zmizela další dívka. Slib mi, že do tohohle lesa nikdy nevkročíš. Jorindo? Ty mě neposloucháš. Ten Joringel těch hloupostí nenechá. Pořád dělá vylomení. Ale zdá se, že se ti to líbí. Co to zase vyvádíš za lubárny? Jakého já mám marného čeledina, co? Už si poklidil hospodu? Poklidit hospodu? Nanosil si vodu? Nanosit vodu. Okurky taky ještě nejsou nasolené. Okurky. Mám nejdřív uklidit lokál nebo nanosit vodu? Děláš si ze mě šouvky? Musím se starat o hosty. Tak už je. Proč mě tak honí? Vždyť dělám všechno. Ale vždyť ho přece znáš, jaký je. Kde je Jorinda? Teď tady byl. Třeba mě hledá. Tak přestaň s tím. Tady to je. Dáte si ještě něco k pití? Pro mě? Tady jsi. Můj milý bratříčku, zase si koleduješ? To snad není pravda. Má v hlavě slámu. Co jsi zase provedl? Já? Proč no. Já nic. Děje? Rychle něco dělej. Osol okurky. Jo. To je kořálka. Proboha. Co tu lelkuješ? Já pomáhal jsem vaší dceři. Jo, ty moulo. Nezavřel jsi ovce. Já nezavřel ovce. Přestaň všechno opakovat a běž na louku. A přiveď ovce zpět. No tak.
Tak, poběž. Tak, tak nebláznete. No, byl to dobrý nápad? Jaký nápad? S ovcemi. Jo, to ty jsi to otevřela. Proč jsi to udělala? Abychom byli sami. Nezlobí se tvůj otec už tak dost? Musíme to říct vašim. Co musíme říct našim? No, vždyť víš. Ano. Takhle to dál nejde. Jsi pro mě jako... Jako co? Jako sluníčko. Jsem pro tebe jako sluníčko? Ano. Když tě vidím, vyjde v mém srdci. Co vyjde v tvém srdci? No, přece slunce. A tohle chceš říct našim? Ne, jistě, že ne, ale... A tak, chceš říct našim, že mám být tvou nevěstou? Ano, říkáš to jako by nic. Chceš být mou nevěstou? Nevěstou? No jistě, víš, jak dlouho čekám, až se mě konečně zeptáš? Jenže tvůj otec to nedovolí. Miluju tě. Tak, jak jsi. Už zase ty. Snad mě nešpehuješ. Loupežník jede, tam. Máte měšec na opasku. Schovej někam kořálku. Pro nás kapku dobrého pití? Nebo dvě? Dvě? Je zavřeno. Nemáme nic. Něco už se tu určitě najde. Prohledejte to tu. Tak dělej, ať na tebe nemusíme čekat. Nezačni beze mě. Tady taky nic? Nestěžujte nám to. Něco si schoval. Ne. No jasně, že jo. Dělají to tak vždycky. Třeba do kapes. Takže na kolena. Neboj se. Máš pod čepicí víc, než jsem myslel. Nechce se panstvo trochu napít? Domácí, specialita domu. Tomu říkám opravdu dobrý nápad. Velmi vzácné pití. Dává se jen při zvláštních příležitostech. Mám mnohem míň. Máš co? Mám míň než ostatní. Já to hned napravím. Já, vaše, zdraví. Do dna. Jo. Já jsem tušil, že máš něco za lupem. Koukej vyndat ten měšec.
proč mi to lidi pořád stěžují. Ale děkuju za to milé pohoštění. Vrať mi mé peníze. Smrti zas o krok blíž. Co si to do nás nalil, ty mizero jeden? Nechte ho být. Něco si zasloužíš. Na, bude se ti hodit. Váček máš prázdný. Pravda. Už není prázdný. No. Co to máte v tom pouzdře za tajemnou kytku? Od té dál. Pohněte s tím zvířetem. Musíme jet. Nesměj se a pomoct. Vím, jak to půjde. Fredo, půjdeš se mnou? Pojď. No? Tohle tady děláš? Paseš ovce? Ano. Nechceš v životě dokázat víc? Mě by ses hodil. Proč váháš? Bojíš se, že tě otec nepustí? Nemám strach. A ani otce, který by mě nepustil. Nemáš otce? Ne. Rodiče zemřeli. Už dávno. No tak, proč váháš? Mám tu svou milou. Aha. Jo, svou milou, rozumím. Můžu ti nabídnout víc než lásku. No tak, hop, hop! Sebral všechny peníze. A ty jsi mu ještě pomáhal. Co se šklebíš? Vyšli jsme z toho dobře. Kdo my? Ty jsi rytíře přerostil? Jak jsi to udělal? Rytíř má teď v měšci kamení. Ne. Joringle, to umíš jen ty. Co to znamená? Oni se líbají? Chceme se vzít. Tenhle mrňous, jo, ten lehkoživka, ten si má vzít mou dceru? Ne, to nedovolím. Ale proč ne, když se mají rádi? Přijali jsme ho k sobě a teď mi chce vzít dceru? Nikdy! Z čeho chcete žít? Budu slavný kejklíř. Jorinda se se mnou bude mít dobře. Jo, jo, jen samé sny. Ty budiš když mou dceru nedostaneš. Tobě se taky všechno nedaří a přece jsem s tebou. Nebuď na něj tak přísný. Ještě se ho zastávej. Zmiz odsud, ať už tě tu nevidím. A ty půjdeš hezky domů. A ty taky. Koukej zmizet. Černý se vrátil. Jak jsi to udělal? Docela zvláštním uzlem.
asi to zůstane jenom snem. Ne. Jorindo. Patříme k sobě. To se nikdy nezmění. Tvůj otec mě vyhodil. Jorindo! Jorindo! Hledají mě. Jorindo! Chci zůstat s tebou. Jorindo! Půjdu s tebou. Kam budeš chtít? Ale kam půjdeme? Jorindo, kde vězíš? Do lesa. Jorindo! Ty chceš do lesa? Ano. Ale... co čarodějnice? Tam nás hledat nebudou. Pojď! Proč se všichni toho lesa tak bojí? Vždyť není tak strašlivý. Ty se nebojíš? Ne. Ani já ne. Tak pojď. A tahle? Nenahání ti strach? Vždyť je to jen sova. Joringle? Joringle! Joringle, kde jsi? Joringle! Nech toho! Joringle! Joringle, kde jsi? Joringle! Tady jsem! Mizero, vyděsil jsi mě! Joringle, to není legrační. Joringle? Joringle, co je ti? Jorindo. Jorindo. Kde pak jsi? Jorindo. Jorindo. Kde jsi? Tu máš, oblékni se. Co ode mě chcete? Neboj se, tady jsi v bezpečí. Ne, vy jste čarodějnice.
Nejdřív si ty šaty prohlédni. Já nechci, nechte mě jít. Už brzo se tu budeš cítit jako doma. Proč jsem tady? Jsi moc krásná. Věř mi, zakrátko mi budeš vděčná. Co po mně chcete? Já to věděla. Nosíš mé dceři jen neštěstí. Ještě nikdy se žádné děvče od čarodějnice nevrátilo. Moje Jorinda. Proč zrovna naše holka? Proč ona? Možná jsem na ní byl moc přísný. Já Jorindu vysvobodím, protože ji miluju. Nikdo nepronikne do říše čarodějnice. Jdi mi z očí. Jak chceš Jorindu vysvobodit? Tu máš. Možná se ti bude někdy hodit. Nech si ho. Už vím, jak to udělám. Tahle se také zamilovala, ale ženich ji ještě před svatbou opustil pro jinou. A tamhle tu zase její ženich zavrhl, protože mu nemohla dát děti. A tuhle její ženich vyhnal, protože byla z chudé rodiny. Všech jsem se ujala. U mě je jim dobře. Ale proč jsem tady já? Protože tvůj Joringl by ti také brzy ublížil. To by nikdy neudělal. Mýlíš se. Tvůj Joringl je snílek. Nemyslí to s tebou vážně. Již brzy tvou lásku zradí. Brzy to pochopíš. Zapomeň na lásku. Tady budeš šťastná. Věřím vám. Joringl mě přijde vysvobodit. Dobrá. Přesvědč se o tom klidně sama. Ale varuji tě. Budeš velmi zklamaná. Co chcete dělat? Můžeš mě doprovodit. Do prčic. Krucifix. Takovej kousek. Chcete pomoct? Kupče, kudy jeli? Tudy. Tudy ti labkové odjeli. Díky. Kterým směrem jeli? Tudy. Rodiče jsou ve městě, brzo se vrátí. Opovažte se. Když něco vezmete, tak budete prokleti. To je jenom trik. Jsou to kejklíři. Máš pravdu. Těm není co věřit. Jsou ještě horší než my? Hele, to jsem dneska sebral jednomu kupci. Ani se nenadál a už byl úplně nahý. A koukni, co tu mám. Jak vypadá? To potřebujeme. Nevíte, co to pro nás znamená? Bavíte se dobře? Jo. Je hele. Jenom klid. Jsme přece labkové. Hm.
to je vám přece k ničemu. To je on. Kdo? Kozolka. Hele, to ujde. To přece není Kozolka. Rozmyslel jsi to? Říkal jste mi, že bych se vám hodil. Tak? Opravdu? Ale já usluhy mám. Tyhle dva? A tvoje milá? Nechal jsi ji doma? Podle otce jsem k ničemu. Přitom umím dost. Já kužele ty bednu. Když jim to vezmete, nebudou mít nic. Dělej, nakládáme. Tak co je? Jdeš? Teda to je tíha. Měla jsem pravdu? Dost rychle na tebe zapomněl. A co jsi čekala? Je stejný jako všichni. Vy ho vůbec neznáte. Věř mi, Joringel myslí jen na sebe, na tobě mu nesejde. Tomu nevěřím. Dokážu ti to. Pojďte to. Kytnícká bedna zůstane na dvoře. Počkej, dojdu tam. Co kupec všechno nemá. Nebylo to špatné. Pojď, ukážu ti svůj hrad. Ta kytka tě fascinuje, co? Kde jste ji vzal? No, klidně si ho vem. Nebyl to špatný trik. Ale ta kytka je kouzelná, ne? Být tebou nesáhl bych na ní. Spočívá na ní kletba. Kletba? Nosí štěstí. I neštěstí v jednom. To je cena za moc. Tak jdeme. Pojď. Nejdřív se pořádně posilníme. Dones to nejlepší, co máme. Pro něj taky? Slyšel jsi to? Ale proč se s ním tak páráme? Vypadněte. Žijete sám s těmi dvěma na tak velkém hradě? To nemáte ženu. Ženu? Na co? Sám si opustil svou milu. Vy jste nikdy nemiloval? Nemiloval? Přirozeně. Miloval jsem. Ale teď mě všichni nenávidí. A to je dobře. Ne, je to lepší. Můžeš mít všechno bez lásky. Ale necítíte se sám? Sám. Nejsem sám. Vyspal ses dobře? Tak pojď dál. Mám tu své poklady.
Dívám se na ně každé ráno. Nač to potřebujete? Nač to potřebuju? Nelíbí se ti? Vzal bych si jen to, co potřebuju. Co potřebuješ? Kouzelnou kytku, co? Kdybyste mi ji dal. Nikdy. Ne, nepotřebuješ ji. Já vám pomůžu. Jo, díky. Tak, to jo. Spolu si můžeme vzít, co chceš. Když budeš při mně, budeš mít všechno. Joringle. Joringle. Ta kytka. Pacholci! Kde jste? Musíme toho kuka chytit. Joringle. Následuj mě. Kdo jste? Neptej se. Jen já ti můžu pomoct. Proč jste mě zavedla sem? Chtěl jsem přece pryč. Chceš to opravdu? Rozvaž si to. Tohle vše může být tvé. Všechny poklady a taky hrad. Květina ti k tomu dodá moc. Musíš se jen rozhodnout. Tak přece. Já to tuším. Chceš mi všechno vzít. A já tě chtěl vzít k sobě. Tak neváhej. Otevři pouzdro, vezmi si kytku a vše se bude dít podle tvé vůle. Opovaž se. Myslí na to, co získáš. Ne. Myslím jen na to, co můžu ztratit. Dobře. Dobře. To myslíš, že mi utečeš? Politování hodný blázne. Přišel jsi o květinu. Ty? Ano, já. Jsi to ty. Vůbec jsi se nezměnil. Jsi stále stejně krásná. Nech si svoje žvásty. Co si teď počneš bez květiny? Tebe to těší. Co? Ale co s ní bude dělat on? Joringl s ní chce vysvobodit svou milou. No, svou milou. Tak proto přišel za mnou. Je docela jiný než ty. Pro tebe naše láska nebyla nic. Ukradl jsi mi květinu. Proč jsi naši lásku zradil? Jo, ta kytka. Byla pro mě důležitější. Ale moc ti nepomohla. Ne, o to se postarala svou kletbou a zabralo to.
Pokaždé, když kytku použiju, tak zestárnu. Pravda. Zestárl jsi. Ano. No, jsi spokojena. Možná by z nás dvou něco bylo, ale teď jsem boháč. Proč jsi přišla? To bys nepochopil, ty ubohý zloději! Utekl nám! Já vím! Co tak si víte? Honem! Pro kytku! Tvůj Joringl je tvrdohlavější, než jsem čekal. Co se stalo? Kde je Joringl? Nezměnil se. Jistě, že se nezměnil. Proč na ní nemůžu zapomenout? Jak to myslíte? Co je s Joringlem? On utekl? Řekněte něco. Utekl. Joringl mě vysvobodí. Ano, zatím chce. Ale věř mi, už příštímu pokušení nedokáže odolat. Ne, on ano. Joringl není, jak si myslíte. A co, když někde potká nějakou jinou dívku? Myslí, že na tebe dál bude myslet? Jistě, že bude. Běžel tudy chlapec? Myslíte ten, co byl s vámi? Co vám pomohl nás oloupit? Jo, ten. Prošel tu. Rychle jak zloděj. I vás okradl? Rychle musíme dál. Ha! Kde jsi? Pojď ven. Promiň, vylekal jsem tě. Ty máš otcův kostým. Odpusť, já nevěděl. Sluší ti. Děkuju, že jsi nám přivezl naše věci. To já děkuju, že jsi mě schovala před rytířem. Zase můžu začít zkoušet. A s tebou společně. Máš talent. Mohli bychom vystupovat spolu. Nechme toho. Musím dál. Kam chceš teď jít? Naši se zítra vrátí a potáhneme dál. Zůstaň tu přes noc. Kam pojedete? Jen tak, sem a tam. Nechceš jet s námi? Já s vámi. To by bylo hezké. Ale... Co je ti? Nemůžu. Ale já bych byla moc ráda. Ani nevíš, jak rád bych u tebe zůstal. Ale věř mi, musím. To jsou nějaká kouzla. Přece nemohli zmizet. Pojď. Thank you.
Tvůj Joringel tu bude hned. Zdá se, že to s tebou myslí vážně. Tak už to vidíte? Milujeme se. Brzo ti bude Joringel na blízku. Já věděla, že ve vás dobro zvítězí. Myslíš to vážně? Ano, jistě. Budu se mu líbit? To nemůžete. Chcete ho zmást? Musím. To on mate tebe. Nebude tě milovat věčně, potřebuješ mě. Dvojmo, my jsme dva. Jsme nahoře. Ty dole. Tolik mi chybíš, Jorindo. Brzy tě vysvobodím a budeme spolu. To nemusíš. Jorindo! Jorindo, ty jsi tu? Vrátila se... Nech mě. Co je ti? Už nechci, abychom byli spolu. Co to říkáš? Už v nás nevěřím. Nedůvěřuju ti. Mám strach, že mě jednou zklameš. Toto čarodějnice. Otevřela mi oči. Přestaň, mluvíš jako cizí. Zapomněla, co jsme si tady navždy slibovali. Už tě nemiluju. Jorindo, tolik jsem v nás věřil. Mohl jsem zůstat u rytíře nebo jet z kejklíři. Bylo to vše nadarmo. Pomoc! Pomoc! Spousta mě dojí! To je tvůj bratříček. Pomoc! Spousta mě dojí! Je to on, musíme za ním. Prosím, nechte si ho jít. Prosím, pusťte ho! Máme jen jeho, nechte ho jít. Dám vám všechno, co chcete, jen vám se pusťte. Prosím, nenechte mě spadnout. Pusťte mého hocha. Prosím. Tak to popadni! Povězte mi, kde je Joringel. Nebo chlapec zemře. Řekli jsme to už 10krát. Neviděli jsme ho už několik dní. Ano, manžel ho vyhnal. Tak nám věřte! Pusťte bratříčka, hned! Pomoc! Jistě, že ho pustím. Vrať mi květinu. Jinak mu ukážeme, jak se lítá. Ukážeme, jak se lítá. Pomoc! Páne Bože! Máte ji mít. Už ji nepotřebuju. Květinu. U mě. Tak a je po všem. Už Joringla nikdy nespatříš. Něco si vyjasněme. Vyhrála jste. Joringel si teď myslí, že ho nemiluju. Udělala jsem to pro tebe, nezapomeň. Ne, rytíři, prosím, nechte Joringla. Co se tam děje? Rytíř dostává zpátky květinu od Joringla. On Joringlovi ublíží? Strašně se mu pomstí. Proč jsi mě podvedl? Tentokrát tě neušetřím. Každého zloděje čeká trest. Jak mě chceš porazit, ty hlupačko? Mou moc nikdo nezlomí. Pomozte mu. Prosím. Zachraňte mu život. Prosím. Udělám pro vás všechno, budu vám sloužit, zůstanu u vás. A na Joringla zapomenu. Nekradl jsem, abych se obohatil, jako vy. Mlč! Stát! Nikomu už škodit nebudeš.
Teď ustrneš a budeš tu stát. Ať tě všichni obdivují, můj velký rytíř. Co teď uděláš s kouzelnou květinou? Víš přece, že je na ní kletba. Kdo ji používá, zestárne a brzy zemře. Odpust, synku. Choval jsem se špatně. Byl bys dobrý muž pro naši dceru. Ale ona už mě nechce. Že tě nechce? Co to znamená? Sama mi to řekla. Co? Ty jsi ji viděl? Ano, u našeho dubu. Taky jsem ji viděl. Ale nebyla sama. Byla tam dvakrát. Dvakrát? Jak to myslíš? To já taky nevím. Ale věřte mi, byly dvě. Tak přece, já to cítil. To nebyla Jorinda, k níž jsem mluvil. To byla čarodějnice. O čem to mluvíte vy dva? Vysvobodím Jorindu. Zachránila jsem Joringlovi život. Pamatuj na svůj slib. Nechtěla jste zachránit Joringla, chtěla jste potrestat rytíře. Milovala jako já Joringla. Ale on vás opustil. A ty dívky na hradě. Vy je přece nechráníte. Držíte je v zajetí, protože milují. Co ty víš o mé bolesti? Rytíř mi tak ublížil, že mi z toho puklo srdce. Ale co s tím máme společného? Chci tě ušetřit toho, co se stalo mně. Nikdy na tebe nezapomenu. Skutečně jsi přišel. Puste mou Jorindu. Prosím. Jen se podívej. To nejdůležitější jsi ztratil, životní čas. Zdá se, že Jorindu opravdu miluješ tak moc, že z toho sám nic mít nebudeš. Nesejde na tom být milován, když sám miluješ. Jak myslíš? Následuj mě. Kde je Jorinda? Najdi si ji. Když Jorindu najdeš, můžeš si ji vzít sebou. Jeden z těch ptáků je Jorinda. Vy jste ji snad zavřela do klece?
Vybereš-li špatně, zůstane Jorinda navždy u mě. Je to ten? Nebo ten? Všichni vypadají stejně, že? Vy nemáte srdce. Rozhodni se. Tohle je Jorinda. Víš to jistě? Ano. Ale jak jsi na to přišel? Teď uvidíš, co z toho budeš mít. Jsi volná. Jdi. Můžu jít? Ano, klidně. Proč mě propouštíte? Už ti před tvým Joringlem nemusím chránit. Co je s ním? Tak mluvte. Jdi pryč. Nebo u mě snad chceš zůstat? Kdo jste vy? Už jen starý muž. Za lásku se vždy platí vysoká cena. Pamatuji si, jak jsem tu nedávno stál. Tehdy jsem byl mlád. Ano, bylo to nedávno. I když teď jsem starý muž. I tenkrát svítilo slunce a vše bylo plné naděje. Jsi pro mě jako... Už ani nevím, jak jsem to řekl. Byl jsem vzrušený. Jsi pro mě jako... Jako sluníčko. Ano, tak to bylo. Jako sluníčko. A když tě vidím, vyjde v mém srdci sluníčko. Sluníčko. Jsi to ty? Ano. Co se ti stalo? Kouzelná květina mě připravila o životní čas. Tou květinou si mě zbavil čarodějnice. Vždycky si věřil v naši lásku. A teď nás dělí čas. Co chceš udělat? Čas nás nerozdělí. Síla květiny vyhasla. Jorindo, ne! Zůstaňte! Zůstaňte! Nemohu být sama! Joringle!
I oni jsou spolu. V českém znění Oldřich Heilig, Kristýna Valová, Bohdan Tůma, Pavla Vojáčková, Petr Gelnar, Pavel Tesař, Ladislav Cigánek, Petra Tišnovská, Bohuslav Kalva, Jakub Nemčok, Tereza Taberiová, Jiří Plojhar, Ivo Novák a další. Překlad Jiří Bondělíček, zvuk Jiří Bartoš, produkce Martin Odehnal a Jaromír Šindelář, dialogy Barbora Jarošová, režie českého znění Tomáš Tintěra. České znění v DV agentuře SRO v roce 2012 vyrobila CED21 společnost s ručením omezeným.